Roste lehoučko. Žmolíková Kučerová, Jeseník. Věř si to zná? Ne, ne, ne. Prosíme o zahrávce. Oldo, to si přečti ty. To se... Co? No proč já to přečtím? No ne, tak... Já nemám čočky. Aha. Protialkoholní léčebna, že musím... Končí vaše tříměsíční období. Doufám, že si odnesete do života to, co jsme vám za ty tři měsíce tady říkali, co jsme vám vštěpovali do hlavy, že jo? To znamená co? Tvrdá nekompromisní abstinence, že? To znamená jedna sklenička, recidiva. Pozor, vyvarujte se recidivy. Pane Drmela, povězte vy, jak jste začínal. S čím jste začínal? Já jsem začínal jako děcko s vaječným koňakem. Ano. A končil jsem s petrolejem, takže... Sami vidíte, jak to vypadá. To není žádná legrace. Takže po tříměsíčním absolvování všech skupin terapií vás pouštíme do života. Takže přátelé, doufám, že budete tvrdě celý život abstinovat. Ani jedna sklenička, přátelé, ani jedna. Byli jste v té nejhorší skupině, ano, ve čtvrté. Konečně jsme z vás udělali lidi. Podívejte se na pana Drmelu. Ten abstinuje 3 měsíce a vidíte, to je švihák. Konečně je z něj člověk. Že, pane Drmela? No, ale podívejte se, aby to nebylo tak jednoduché. Uděláme si malý testík. Co říkáte, pane Drmelo? Prosím. Jestli jste připraven skutečně vplout do života a nedotknout se ani jedné skleničky, jak jsme vám štěpovali do hlavy. Uděláme si malý test. Tak. Pane Drmelo, představte si tuhle situaci. Já volám rozkledanou, rodné údolí. Já volám hlas, kdo plnej, vole, co bobneš, vole? Zpívej, vole, co je? Ne, já mám tady vlak, auto teda čili zahne. Ale to mě, to vysměrám mých, rozkledanou, rozkledanou, při vzpomínce srdce přebolí. Já do plnej, hele, jsme vždycky dobrý parťák, vole. Pohodile, jdem na to, hele. Ne, opravdu ne. Vozíko, donesám ještě, co? Donesám ještě nějaký čepovaný. Pojď, hele, ne, kece, to bys měl mít, hele, pojď. Ne. I to tam, šupni to tam, hele. Ne, kluci, fakt ne. A ne, kece, pohodile, to opravdu. Bys měl mít, hele, doplné, hele, hodně tady kéru. Ne, pojď, to fakt dojde, jo. Neblbni, čověče, pojď. Ne, fakt, já mám... Já volám na skle. To je opravdu, já nemůžu, já mám tady a taxi, tady, já mám tady auto, já fakt nemůžu, protože já řídím. Ne, jo. Ne, opravdu, ne, jo. Tak si dej kozel, ale ne kozel. Kozlíka ne. Ne, co? Ale kece, ale to byl tak dobrý parťák, vole, pamatuješ, vole, na té vodě, vole, co? No, to už je dávno, co? Kluci. Hele, já jsem šlajsnu, rozumíš, jo, vidím za sebou Drmelu, jo, já si říkám, to je konec, bubli. Jo, ne, u Drmela, vole, rávnul, vole, já byl světě, vole, Drmelu, vole, to ti děkuju, vole, to seš, vole, kámoč, vole, ne. Hele, pojď, vole, jsi ještě, ale kece, vole, nesar mě, vole, pojď, vole, šoupni to tam, vole. Ne. Ne. Ne, opravdu ne. Výborně, Drmelo. Dobrá. To ale není všechno, Drmelo. Já vím. Víte o tom, Drmelo? Ano, já vím. Nastanou i jiné situace. Daleko horší, podívejte se na to. Například tato situace. Člověče, tak to vyšlo. Dobrý den. No, věřitelný, no, Drmelo. Promiň, vlastně, já ti tykám, já ani vlastně sám nevíš, proč jsem za tebou přišel, promiňte, teda pane Drmelu, promiňte. Já jsem toho tak plnej, že představte si to, pane Drmelo, že ten obchod vyšel. Neříkejte. Jo. Takže to kladlo. Teď jsem byl na úřadě, řeknu vám všechno odsouhlasené. Výborně. Dali i to, co neměli. Tak to je skvělé. Báječný, opravdu. To je skvělé. Všechno máme. Ten váš nápad byl vynikající. Skutečně jo, to je smáje. Biznis, já vám řeknu. To jsem rád. To bude pohádka, to budeme za vodou. Jo? No jistě, samozřejmě, když to rozjedeme v tom, jak jsme si říkali, v tom duchu, ano. Tak vám řeknu, že to bude báječný. To bude báječný, skutečně. To jsem šťastný. No.
Vidíte, tak to vyšlo. Tak děkuju, tak vám děkuju. Tak se pak přes ty... Krásný, počkejte. No, jistě, spojištěm, to všechno já zařídím. To bude všechno pořád. Důležitý je ten na váš nápad, víte? A to já rozjedu, a to vám... Jo, takže pořádku. Pane Drmelo, já vám řeknu... Můžeme si týkat? Já jsem vlastně parťáci už. Já jsem Evžen. Evžene, na to si musíme dát. Pojď. Ne, to ne. Dáme ne, si, ne, ale ne, no tak no. Ne, já mám játra, já nemám játra. Takhle já... Vynikající obchod, vynikající obchod. Nebo dům, nebo co? Já jsem odevzdal ledvinový kámen nedávno a teďka ještě mi ho nevrátil, já nevím, co to jakože... Já vůbec absolutně, já nemůžu. Prosím tě, to zatopíš, to tě přinesou nové. Ale ne. Ne, já jsem. Vynikající obchod. Vynikající obchod, tak co? Že by teda přece nechal. Takže... Tak na naši spolupráci. Drmelo. Ne, to nejde. Ne. Drmelo, ne, to bys měl na mých. Ne. Drmelo, dej si ještě. Ne, to ne. Ne. Správně, Drmelo. Velmi správně, Drmelo. Ale pozor, Drmelo. To ještě není všechno. Jiné, daleko těžší chvíle přijdou. To už není možné. Jo. Podívej se na mě, Drmelo. To jsem já. Ahoj. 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 Tak co, ještě máš problémy? A už to lepší teď. Je to lepší? Je to lepší, Květo. A víš, proč jsi měl problémy, blázínku? Nevím. Protože jsi se neuvolnil. No, neuvolnil. To ne, já jsem se uvolnil z práce dvakrát, to jako... Evžene, pojď. Dáme si červený. Ne, já jenom hroznový. Já tohle ne. Tak já... si dáme šampáňu nebo... Ne, šampáňu, ty bublinky mi to pak jde spodem. Ne, já nemůžu. Nezlob se na mě, ne, to ne. Uvolníš se, Evžene, pojď. Ne, opravdu se nezlob. Hele, máme málo času, pojď mě blázni. Nebo budeš tu zase problém. Tohle, kdyby se mi stalo. No vidíš, právě na to čekám, no. A ty furt nic. Ježišmarja. Drmelo. No vidíš, to já, chci právě, tak pojď, Drmelo, pojď. Prostě ne, já nemůžu, ne. Mě to neopravdu ne. Uvolníš se, ale... Ne, já jsem slíbil mamince, že už nebudu v životě pít. Pak hlavně nebudeš mít problémy, ale půjde ne, ti to krásně. Ne, to ne, opravdu ne. Opravdu krásně, to bude, žádná tréma nebude. Ne, to ne, to slob se ne. Já už jsem tady postý a pořád nic. Ale ne, opravdu. Drmelo, pojď. Ne, opravdu to nepůjde, ne. Ne, opravdu to nejde. Ty máš vážné problémy, Drmelo. No. Výborně, Drmelo. Děkuji vám. No, jde, dobrý. No. Dobře. No. Drmelo, ale pozor. Jsou tady ještě jiné chvíle. Já vím. Například si představ takovouhle situaci. Tuž vás vítám, budem je sklipi. Dobrý den. Tuž tady mám koštěř takový a že jste dorazili, to jste dobře dorazili, že jste skvěle starému krvou psu dorazili, protože ten má nejlepší víno. Tuž tady mám suda, to je vynikající směska, Veltlín. No tak to víte, tak stresu. To je Neuburg. Aha. Tuž dáte si, ne? Dáme si. Ne. Pojďme, štrinkneme si, toto je archiv. Ne, to já, nezlobte se, ne. Vynikající archiv, pojďme. Ne, to já nemůžu, nezlobte se na mě, ne. Moravo. Nezlobte se, ne. Stresu, já nebudu, ne, já mám tady vůz, já mám. A vůz, je. Mě přivezete ze Břeňáku, to asi nebude. Na Moravě nejsme chudy, tady mají všichni vozí. Ne. Pojď. To máte nějaký kvašený, on to bublá, že? To je burčák nebo co? Stresu, já ne. To má 21 cukr na to. Tys. Ne, to opravdu ne. Tuši, Pražáci. To si dejte vy, ale já opravdu ne, já jsem tady na skok, jenom já radši pivíčko, když tak jako hledá to víno, to já to nejsem. Moravo! Moravo! Dobře. Děkuji vám. Dobře, Drmelo, dobře. No. Drmelo, oni si pamatujte. Komunito, já vám něco řeknu. Tady musíte hned všichni začnou chlastat. Všichni, nemyslete si, že jako jste nějaký uzdravený, nebo vy se vrátíte. To víte, že se vrátíte, rádi se vrátím. Já vám něco řeknu. Tady chlastají všichni. Doktorka Štuchelová, ta je od rána nalita.
Ona dělá jakože, ne, jo, ta je furt v plnech. A doktor Halík, to jsem, tady má vývod. Bokem. Ale tam má rum. Požrali jsou tady všichni jako pse. Tak jdeme. Pojďte, Drmelo, my se všichni tváříte, pojďte chlastat! Pojďte, Drmelo!